Sledujete Mixer Show na Očku, uděláme si takovou malinkatou rekapitulaci. Pište nám, co jste měli nejradši na táborech. Ano. Pište dotazy na Báru Polákovou, která bude už za chviličku náš host. Pořádně tam vosolte, protože možná je nafrněná, možná ne, ale to zjistíme. Uvidíme. A jestli rádi soutěžíte, tak už jste s náma měli možnost soutěžit o krotitele duchu. A teďka tady před náma taková typicky pánská disciplína. Takže chlapi, připravte se, tahle soutěž je přesně pro vás. Milane? Přesně tak. Tak můžete minimálně obdarovat svoji milou osobu, že jo? Tak hele, máme pro vás balíček dekorativní kosmetiky od Oriflame a Kubo, ty mi třeba ukáž, co z toho jsou krémové oční stíny D1 Color Impact Golden Yellow. Mé oblíbené krémové oční stíny, které používám většinou, když jdu někam večer do společnosti, tak jsou tyto. To jsou ty to krémové. Já teda právě oční ty žlutý spíš. Takhle, jo? Já si myslím, že ideální dáreček a hlavně je to strašně jednoduchý to vyhrát. Jako vždycky očko.tv, jednoduchý soutěžní formulář a já vám teď řeknu tu otázku, která tam zazní. A to je, co nabízí značka Oriflame. Tak přátelé, my vám trošku napovíme, že jsou ty prázdniny, jsou to tři věci, jo? Takže jedeš, buď za A, jen kosmetiku. Buď za to B, je teda jedna věc. To je teda jedna to věc. Je jedna věc, že? Buď za B, kosmetiku a doplňky. To jsou teda dvě věci. A nebo za C, kosmetiku, doplňky a wellness, řadu zdravé výživy. To jsou tři věci. Aha, tak očko.tv a nejrychlejší z vás vyhrávají tuhle kosmetiku. Pojďte na to rychle, jsou prázdniny, ať si to užijem. No a my si dáme ty další SMSku od vás. Může bejt. O co si píšete a... Vypadá to, čau, prosím, zahrajte jeden tým od Pavla Calty. Děkuji, Lukáš. Tak Lukáši, taky děkujeme za SMSku, zdravíme Pavla Caltu a tady je jeden tým. Tak zdravíme vás stále, Očko, Mixer, Milan Perutka, Koťák a výherci soutěže s Oriflamem tady mám. Jo, tak říkej, jsem nedočkavý. Tak jsou to teda holky, trošku jsem zklamaný, že se kluci nezapojili. Nicméně, škoda. Eliška Jirchová, Péťa Wonderlíková a Jarka Šimková. Gratulujeme, holky. Gratulujeme moc. My pro vás, a vidíte, máte tady i potlesk od našich divaček. My vás chceme pozvat ještě na sledování našeho oblíbeného pořadu, který